notti, ci inseguiva pure le cazze. Předek mohl nechat být a místo Salesta tam ho dá němu. Ono tam zase nechá sedět. Ti nepovedlo.
Lajnu, lajnu dej. Tady bude jdem. Možná, že se do ty sedmičky vejdu, ne? No. Heču to. Možná prehodí na penáltě, vyčíme si vás. Tam jich asi já nepamatuju vůbec. Dina nebyl na jediném tréninku. No prý nechom, no tak proč to opravoval, jo? Dejte dřív ty balóny, když je máte furt na těle ty chlapi, tak... To je ono! Je to nestratí. Neumím zrychlit, aby ti volnilo to, co říká na vláda.
takové drobné storučky a to je úplně k ničemu. A dlouhý nohy, tak si dám prostě rád, jim dal ono vyrazím. Já si tady budeš každý. Vyjde to? Sám! Tak garnitura, která tu tady vykopala, tak tady není nikdo. Říkám, garnitura, která vykopala, tu asi tady není nikdo. Javor. Kuzmič. Jo? A Karel. Ivan, oproti dřív, že se musím dneska nějak moc křičit, jo? Jo. Mě to nezve, ty vole. Proskla žulka, ty. Máš po ní strach? Ale vím, co to obnáší, vole. Jsi začne dělat špatně na levišce. Vůbec ho neposlouchaj. Ne.
to je poslední domácí. Dostanou sedmičku. To je poslední zápas doma. Já jsem to... Kubot říká, no, to se jen tak pět, pět gólů. Ten je zase na dovolení, co? Taky jich leková loď, ne? Okay.
tomu dát. On si poradí, teď jeden. Krištof se oblíká. On to trénuje. Krištof se oblíká, prosím, to bude na hru. On to trénuje. Co? Vede to. Super, super. Po půl hodině šel na plán, tohle má bachor. Roztáhni to! Já ho dělal zimně, no. Já jsme byli s Týnou párkrát na to. Na Kindr. Na Kindr Placuta. Ja, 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 ja,
kouše. Ještě nufa, ještě nufa. A jo, super. A toč. Pojď za Pepu, ale si. Thank you.
kam se drbalí? Sam, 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 S
už drhej. Thank you.
známe, že už je... Dáme! Ježišme. Házej domácí, vole. Betón, vole, a ty si to příště lidí.